Máme tady první pokus na téhle lajně. A máš nějakou radu k tomu? Nebo jestli si něco třeba matně pamatuješ z minule? Nešlapej tady. Tady nešlapat, okay. A trošku si ťukni. Ťuknu, dobrá. Pouká, ale jsme v lese, takže jdeme na to. Ježiši. Jo, dobrý. Jseš dobrý. Jseš v pohodě. Kámo, jseš v pohodě. Řekni, že jo, prosím, řekni, jseš v pohodě. Jseš v pohodě. Ty nemáš chrániče. Cože ty nemáš chrániče, jseš blázen. Tak to si děláš srandu.